Dobrý večer všem. Já vidím, že ještě někteří přichází. Já vás tady vítám na webináři k úvodu do globálního rozvojového vzdělávání. Moje jméno je Eliška Masná a já se tady sdílím prezentaci a začneme. Jenom k úvodu. Jak jsem říkala, jmenuji se Eliška Masná, já jsem studentkou doktorského studia na Univerzitě Karlově na Přírodovědecké fakultě na katedře sociální geografie a regionálního rozvoje a vlastně zabývám se environmentálně podmíněnou migrací ve své odborné práci a širším souvislostem rozvoje v zemích globálního jihu. A zároveň jsem lektorkou v humanitární a rozvojové organizaci ADRA, která se vlastně věnuje jak tedy humanitární pomoci v zahraničí, tak ale právě i globálnímu rozvojovému vzdělávání na českých školách a u české veřejnosti. A tam působím jako lektorka i projektová manažerka a vlastně v průběhu toho dnešního webináře bych s vámi chtěla nejdřív sdílet tedy vůbec, co to globální rozvojové vzdělávání je a trošku vám ho přiblížit. A zároveň vlastně ukázat nějaké příklady toho, jak se dají ta témata a principy vlastně zakomponovat do výuky a případně i do života školy, do nějaké širší praxe. A na konci prezentace potom budete mít určitě zdroje, kam se podívat třeba pro materiály, jednak ty, které jsme použili v rámci webináře, tak ale i nějaké další. Ten úvod by měl být pro primárně studenty učitele základního vzdělávání a ukážu vlastně lekce jak pro první, tak pro druhý stupeň, ale věřím, že vlastně ty další materiály budou případně i pro učitele ze střední školy nebo i z mateřských škol, takže globální rozvojové vzdělávání rozhodně není záležitostí jenom pro základní školy. Na úvod jenom taková definice, i když těch definicí více, ale vlastně, co je důležité, tak globální rozvojové vzdělávání nemá úplně ustálený termín, i když v českém prostředí tedy je už nějak ukotven, garantem, řekněme, je Ministerstvo zahraničních věcí a samozřejmě i Ministerstvo školství, které se globálnímu vzdělávání věnuje, ale co se týče nějaké podpory jako tematické nebo podpory směrem k neziskovému sektoru, tak je to především Ministerstvo zahraničních věcí, které vlastně i ve své strategii globálního rozvojového vzdělávání tento termín jako rozvíjí a popisuje. Přispívá tedy k pochopení podobností a souvislostí mezi životy lidí v rozvojových a rozvinutých zemí. Tady bych možná dodala, že často se to globální rozvojové vzdělávání trošičku chybně zaměňuje se vzděláváním přímo v těch, teď použiju ten termín, který je tady uvedený, rozvojových zemích. A přitom vlastně to globální vzdělávání je aplikovatelné všude, bez rozdílu geografického nebo nějakého společenského. A vlastně je to právě o těch propojenostech a souvislostech mezi jako celým světem, já bych to ani nerozlišovala na rozvojový a rozvinutý, ale zkrátka o tom, že žijeme v nějakém globálním světě, který je propojený jak ekonomicky, tak sociálně, politicky, environmentálně i kulturně určitým způsobem. A to globální vzdělávání vlastně pomáhá otvírat ta témata, která se nás všech týkají, která jsou aktuální a usnadňuje právě porozumění těch všech jako složitých procesů, které se navzájem ovlivňují a které se nás všech týkají. A tím svým přístupem globální vzdělávání rozvíjí dovednosti a podporuje právě vytváření hodnot a postojů, a tak, aby vlastně lidé, žáci, studenti byli schopni se nějak jako podílet na řešení problémů. Není to tedy jenom o informacích, ale je tam důležitý ten rozměr té výchovy ve smyslu vytváření hodnot a postojů a samozřejmě se tam promítá nějaká globální linka, ale s tou lokální úrovní toho, jak se to dotýká nás konkrétně a jak my sami můžeme třeba daný problém řešit nebo jak k němu přispět, jak
jak ta globální dimenze zkrátka ovlivňuje nás někde, ať už na vesnicích nebo ve městech, nás doma. A důležitými autory vůbec nestory globální výchovy Graham Pike a David Selby, a ty vlastně už to mají trošičku, jako obecně bych řekla, nadefinované vůbec a používají termín globální výchova, ani ne globální rozvojové vzdělávání. A je tady velký důraz kladen právě na ty principy, na aktivní formy výuky, pozorování, zkoumání a na osvojení si těch znalostí, dovedností, postojů, na to, že každý má prostor tedy vyjádřit vlastní názor, je zde velmi upřednostňována, vyzdvihována nějaká forma diskuze a kultivovaného projevu, když to tak vezmu nebo řeknu, v rámci té diskuze, kdy každý má tedy prostor na to vyjádřit svůj názor, ať už je jakýkoliv. A nějakým způsobem pracuje s emocemi, které využívá pro vytváření těch postojů, a je tedy důležité to, že ten daný jedinec je plnohodnotnou součástí celku. Je tam velký důraz kladen na spolupráci, nějakou participaci a na provázání informací. Nezaměřuje se na výsledek, oceňuje snahu. Je to vlastně takový jako přístup ke vzdělávání, kde se samozřejmě nezaměřujeme na nějaké formativní hodnocení, a tím sebou nese i jako řadu, bych řekla, těžkostí možná v tom, v praxi, k tomu se dostaneme. Tady ještě jsem si vypůjčila z příručky Fóra pro rozvojovou spolupráci, které sdružuje vlastně všechny neziskové organizace, které se věnují globálnímu rozvojovému vzdělávání v Česku. A je tady jenom opět jako další formou zmíněno, že globálnímu vzdělávání tedy jde o holistický pohled na svět, o tu propojenost, vnímání současného světa, chápání jeho aspektu závislostí, a vlastně to sebou možná přináší právě tu problematiku toho, že je to velmi jako obsáhlé téma, komplexní, dá se do něj vlastně nacpat řada témat, což je krásné, ale zároveň jako velmi složité pokryt tedy vlastně svět celkově. Je tam kladen důraz na globální odpovědnost, pomáhá vnímat tedy sebe sama jako součást toho společenství a motivuje jedince k odpovědnému jednání, a klade důraz na aktivní přispívání k překonávání nerovnostem. Tam je velkým rozměrem solidarita a sociální spravedlnost, ochota pomoci vlastně lidem tedy v nějakých obtížných podmínkách, ale velký důraz je kladen na lidská práva a prosazování všech těch příležitostí. S hlavními principy jsou otevřenost a kritické myšlení. Věřím, že to aplikujete nebo znáte i bez toho, aniž byste se zamýšleli nad tím, že je globální rozvojové vzdělávání. A vlastně využívá tedy kritický přístup k informacím, názorům a různým jiným perspektivám. Posledním je tedy ta participace a partnerství, kdy lidé jako aktivně svou účastí vlastně přispívají společně k řešení především těch lokálních výzev, ale i globálních. Je tam důležitý rozměr rovnocenného partnerství na všech úrovních. Tady je jenom velmi jednoduchá infografika, vlastně celkově směřuje tedy k udržitelnému světu, jak už jsem říkala, jde o porozumění propojeností, reflekce rozmanitosti světa, podpora lidských práv, a je tam velký důraz kladen vlastně i na to prostředí, nejenom jako řekněme životní, ale i to sociální, na to prostředí jako společnosti světa, když to tak řeknu, a které je charakterizováno i tím respektujícím soužitím a vlastně těmi rozdíly. A jak jsem říkala, nemusí to být jenom jako mezi státy v Asii, v Africe a u nás, ale může to být i v rámci společnosti právě třeba v Česku. Proč jsem se ptala na cíle udržitelného rozvoje? Je to vlastně tematické pokrytí toho globálního vzdělávání, nějaká návaznost na tedy agendu OSN. Jsem ráda, že ty cíle udržitelného rozvoje většina z vás zná, viděla je, slyšela je. Samozřejmě není jako asi ani nutností umět všechny vyjmenovat, ale je tady nějaká společná snaha tedy usilovat o udržitelný svět, udržitelný rozvoj.
a to globální rozvojové vzdělávání, řekněme, používá ta témata jako nějaký zastřešující prostředek i pro komunikaci, a aby to bylo vlastně uchopitelnější, řekněme, i pro veřejnost. Do globálního rozvojového vzdělávání patří například ale i migrace, která vlastně na první pohled třeba v těch cílech jako vidět není, ale samozřejmě tam je. Naopak třeba klimatická změna jako velké téma má různé aspekty a mohli bychom ji nalézt v několika těch cílech. Takže to rozhodně není nějaký jako nástroj pro škatulkování problémů, což vlastně jde proti tomu přístupu holistického pojetí světa, ale je to takový zjednodušující nástroj, jak třeba si uvědomit vlastně, co všechno jsou dnešní tedy výzvy, problémy, které trápí svět a kterým se můžeme věnovat a můžete je se žáky vlastně otvírat. Jenom trošičku ještě k názvosloví. Já, nebo ten webinář se jmenuje Globální rozvojové vzdělávání, ale vlastně během 3. 4. listopadu bylo během dublinské konference přijat termín tedy i do češtiny globální vzdělávání, proto jsem to rozvojové dávala do závorek. Já tento krok kvituji kladně, protože to vlastně možná jako usnadňuje to pochopení a odklání se trošku od toho, že to je nějaké vzdělávání v rozvojových zemích. A zároveň se používal i termín rozvojové vzdělávání nebo právě globální výchova. Samozřejmě to má své ekvivalenty i v zahraničí a hodně na úrovni Evropské unie se používá Global Citizenship Education, kde je jako daleko víc ještě kladen důraz na to aktivní občanství. Je tam samozřejmě ten evropský rozměr třeba, ale ta výchova k občanství, k demokratického občana je tam jako citelnější i v tom názvu. Takže proto já vlastně používám globální rozvojové vzdělávání. Někde to bude tak, někde jinak. Přiznám se, že sama přecházím ještě po dlouhé době užívání GRV, což je zkrátka pro globální rozvojové vzdělávání k tomu termínu. A teď je něco k tomu vzdělávacímu systému, kdy vlastně globální vzdělávání tedy je určitě nedílnou součástí několika vzdělávacích oblastí. Věřím, že těch témat globálních se dotýkáte nejen v těch vyjmenovaných, jako je asi klasická výchova k občanství, zeměpis, přírodopis, samozřejmě také dějepis a určitě jazyky, čeština, pro prvostupňové učitele Člověk a jeho svět. Ale vlastně globální vzdělávání je zahrnuté i do průřezových témat. Tady je možná trošičku jako nevýhoda, že vlastně máme environmentální výchovu, která je poměrně jasně, bych řekla, vydefinovaná environmentální vzdělávání a do toho máme globální vzdělávání, které ale pokrývá multikulturní výchovu, výchovu demokratického občana, výchovu k myšlení v evropských a globálních souvislostech a vlastně i tu environmentální výchovu záleží, jaký ten globální problém si vlastně vezmeme a který chceme tedy holisticky a na základě těch principů řešit. Já jsem tady jenom vybrala z RVP, jenom aby jsme jako fakt viděli, že vlastně i v té osobnostní a sociální výchově jsou prvky, které spadají do definice globálního vzdělávání a to je vlastně ta na jednu stranu tedy těžká uchopitelnost toho globálního vzdělávání a na druhou stranu asi ta krása toho, že opravdu cílí na nejenom kompetence nebo cílí i na širokou řadu vlastně kompetencí, ať už komunikačních nebo se tam objevuje vlastně i kompetence digitální a tak. Tady je tedy vidět v osobnosti sociální uvědomování si nějakých mravních rozměrů, hodnoty spolupráce, hodnoty různosti lidí, přístupu k řešení problémů, určitě ve výchově demokratického občana, zainteresovaný postoj v životě, svoboda, solidarita, tolerance, odpovědnost, přijetí nebo schopnost zaujetí vlastního stanoviska v nějaké tedy pluralitě těch názorů, ohleduplnost,
k respektování kulturních, etnických a jiných odlišností, přispívá k tomu nebo umožňuje posuzovat společenské jevy. I na té tady to vidíme lokální, globální dimenzi. Pak je výchova k myšlení v evropských a globálních souvislostech. Tady je hodně upřednostňovaná ta Evropa, jakožto náš jako širší, řekněme, celek. Proto já jsem tady třeba zmínila nebo zvýraznila hlavně to ke světu jako globálnímu prostředí života, ale určitě pracuje se stereotypy, předsudky a utváří pozitivní postoj k jinakosti, kulturní rozmanitosti, přispívá k tomu, zkrátka k té toleranci ve společnosti a k nějaké ohleduplnosti, smyslu pro zodpovědnost za své chování. A v rámci multikulturní výchovy tak už asi tematicky vede k angažovanosti při potírání projevů xenofobie, rasismu a pomáhá se vytvářet postoje tolerance, cílí na hodnotový systém žáků, opět práce s odlišností. Oni vlastně i, mám pocit, že ty průřezová témata mezi sebou se jako velmi doplňují, propojují. Environmentální výchova opět a vlastně i v mediální výchově můžeme najít tedy ty principy globálního vzdělávání. Je to vlastně, stojí na aktivních formách výuky, to globální vzdělávání, na rozvíjení diskuze, na zapojení tedy žáků, učitele tam takovým, řekněme, prostředníkem, mediátorem. A to sebou přináší určitá úskalí, kdy se učitel může pouštět třeba do témat, ve kterých si není úplně jistý a diskuze ho může zavést někam, kde se necítí komfortně. Na druhou stranu to samozřejmě otvírá jako mnoho možností a rozvíjí to ty žáky jiným směrem, než je frontální výuka, kterou já se tady zkouším teď s vámi, bohužel. Podívala jsem se i do na Českou školní inspekci, která vlastně se globálnímu vzdělávání věnovala v roce 2016 ve své tematické zprávě. Tady jenom jsem s tím chtěla jako dokreslit, že vlastně oni to zahrnuli do výchovy k udržitelnému rozvoji, kam spadá tedy i globální rozvojové vzdělávání, i ta výchova environmentální. A po většinu času je to tedy součást několika jiných předmětů právě kvůli té průřezovosti a zároveň je velkou měrou vlastně forma projektové výuky, různé kurzy, exkurze, protože zkrátka tato oblast tomu jako velmi, velmi nahrává. To globální vzdělávání není jakoby, netýká se jenom výuky, ale určitě se dá realizovat i v provozu té školy. Tady je vidět, že 43 škol tedy v rámci toho dotazníku nebo toho výzkumu zahrnulo nějakým způsobem opatření do provozu. Byla to třeba jako nakládání s energiemi, snižování množství odpadů, zavádění biopotravin nebo místních produktů, nějaké zamyšlení se nad kancelářskými potřebami, udržitelnými a podobně. A o tom já budu mluvit ještě trošičku dál. A teď už něco konkrétního, abychom si dokázali vlastně spojit tedy to, o čem jsem mluvila, s něčím pro vás konkrétním, použitelným. Vybrala jsem si jednu lekci z nově připravované metodické příručky pro první stupeň. Toto potom jsem vybrala i pro druhý stupeň, abyste to měli rovnoměrně. A vlastně, jak vidíte, tak ano, i my, tohle je teda z dílny Andry, tak to stahujeme k cílům, aby to bylo takové jako vodítko, propojenost, ale samozřejmě je velmi těžké a není to ani jako cílem pokrýt jenom jeden cíl, ale je spíš jako ukázat, která témata se vlastně v rámci té lekce otevírají. A vybrala jsem tuhle lekci, protože vlastně gro té lekce je pohybová hra, takže je tam doporučení třeba to propojit i s tělesnou výchovou. Je tam trošičku nevýhoda toho, že je tam, že to je jsou to dvě vyučovací hodiny, což může být samozřejmě pro někoho a učitelé to také zmiňují jako bariéra pro to, aby vůbec nějaké téma jako, nebo ty lekce byly zahrnuté do výuky, to téma otevřené, protože samozřejmě žijeme ve světě především 45-minutových hodin.
Takže potom se právě ta témata otvírají v rámci projektové výuky, kde je na to čas a kde ten jiný přístup k učení je jako jednoduchý a nahrává tomu. Pro představu v rámci té metodiky, ona bude dostupná na konci ledna, ale vždycky každá lekce pracuje s nějakým komiksem jako vizuálním prvkem, se kterým žáci tedy v hodině pracují. Je to jednoduchý, krátký komiks s trochou textu, aby to bylo vlastně, je to přizpůsobené té cílové skupině a oni na začátku si studenti, teda žáci, přečtou komiks a pak se diskutuje o tom vlastně, jestli oni sami někdy byli v takové situaci, jestli je to propojené právě s tou jejich vlastní zkušeností, s tím jejich prožíváním. A poté, a vlastně zároveň je to ukázáno, tedy, nebo jde tam, v této lekci nejde o to, abychom dopodrobna vysvětlili život nebo cestu mobilního telefonu, ale spíše o to, abychom ukázali, jak je vlastně ten svět propojený i v rámci výroby jednoho materiálu, i jaký vliv má nějaká spotřeba skrz tedy mobilní telefon na životní prostředí a na životy těch lidí, kteří jsou zahrnuti do toho procesu. Žáci pracují v hodině i se svým vlastním mobilním telefonem, vlastně dívají se, z čeho je vyrobený, z jakých materiálů, z jakých součástek a poté se vlastně ten celý proces toho životního cyklu jim přiblíží pomocí prezentace, která je jako velmi, velmi krátká. Tady jsou tedy jenom jako print screeny, ale součástí té metodiky je ta prezentace. Takže jenom na pár slidech vlastně, jaká je ta cesta teda toho mobilního telefonu a pak už přichází ta samotná hra pohybová, kde je tedy propojení zase toho, že ty žáci pomocí pohybu vlastně splňují nějaké úkoly a tím splňují určitá kritéria pro to, aby mohli, řekněme, vyrobit mobilní telefon. Tady na ukázku jsou vlastně rozdělené do dvou skupin, na horníky a ochranáře a každá ta skupina má svoje úkoly. Je tam skákání přešvihadla nebo nosení petláhve s vodou nebo lavor s vodou a je tam jako velká variabilita těch her, zároveň je doporučeno, aby se to dělalo někde, kde tedy děti mohou volně pobíhat, což je taky možná nějaké jako úskalí. A musí tedy získat všechny materiály a tam je takový jako moment, kdy komu se to vlastně podaří splnit nejdříve, tak ale musí běhat od začátku, protože mobily se vyrábí, řekněme, nepřetržitě. Během těch úkolů mají samozřejmě, má to jako nějaké ukotvení ve spojitosti s tím mobilním telefonem, takže mají zachránit třeba ryby plovoucí v nějakém červeném kalu, takže musí vylovit sítkem, musí pomoct obnovit tady vnitrozemí indonéského ostrova, který je zničen tu povrchovou těžbou cínu, je to vždycky spojené s nějakou tou surovinou, která je s tím kovem, který je potřeba pro výrobu toho mobilu. A vlastně na konci je se reflexe té hry, kdy se ptáme žáků na různé otázky, jednak na spolupráci ve dvojicích, takže na ten rozměr tedy té spolupráce a i co se z té hry odnáší a jak vlastně, jaký má právě vliv to získávání kovu na životní prostředí. Další nebo poslední, skoro poslední fází je tedy návrh řešení. Opět i ty lekce se snaží jako kopírovat ten model toho, že nejde jenom o to naučit se ty informace, ale že přicházíme i s nějakým vlastním jako řešením nebo s vlastním komentářem k tomu danému tématu. Takže tady je i jako souhrn příkladů, jak můžou vlastně jednak zamyslet se nad tím, proč ten telefon potřebují, k čemu je užitečný a jestli by se třeba dokázali představit život bez něj, ale potom i jak vlastně my sami můžeme buď to změnit náš přístup nebo jak s tím zkrátka pracovat, abychom k tomu problému nějak jako přispěli, respektive přispěli k jeho řešení, zabránili jeho prohlubování. Posledním je reflexe, je to vlastně i ty metody, ty lekce jsou vystavené často podle modelu EUR.
A někdy i jinak, a kdy vlastně ty žáci teda si odnesou od toho vlastní asociace s tím, co ta výroba mobilů je, co obnáší a co je. A vždycky jsou ty lekce doplněné i dalšími typy do výuky a vlastně všemi těmi materiály. Co je i součástí té metodiky a co vlastně podporuje, řekněme, ten přístup ke globálnímu vzdělávání v rámci této věkové skupiny, jsou i nějaké práce, tedy je práce s emocemi a jsou vytvořené kartičky pro to, aby žáci třeba i učitel uměli lépe popsat, jak se daný žák cítí, obzvlášť pokud třeba má jako otvírat téma, které je mu na jednu stranu blízké, ale zároveň se ho může dotýkat, může z něj být ve finále smutný. Tak aby ten žák i učitel věděl, jak třeba s tím nakládat, nebo co mu může pomoci k tomu, aby se necítil, já nevím, smutný, nebo pokud ho bolí hlava, tak aby věděl, jak zkrátka má na tu danou emoci vyjádřit. Není to navázané na konkrétní jako lekci, jenom jsou součástí i další pomocné materiály, jako jsou tyhle ty kartičky, které samozřejmě můžete využívat naprosto nezávisle na té metodice. A pak je tady lekce pro druhý stupeň základní školy. Ta se zabývá, vybrala jsem lekci, která se zabývá udržitelným městem a obcemi, takže opět propojení nějaké jako potřeby udržitelné nebo změny klimatu, řekněme, a různých jako problémů, jako je smog a znečištění životního prostředí a vysoké teploty v rámci měst a to lokální, to, jak vypadá město nebo vesnice, ve které žijí denní žáci, kde je umístěná škola. A vlastně specifikum těchto lekcí, které jsme vytvořili v rámci projektu Země k světu, jsou interaktivní videa, tudíž zase cílíme na to, že žáci sami mohou vlastně rozhodovat, vytvářet si postoj k tomu, jak daný problém řešit. A je to formou videa, protože v rámci toho projektu se potom rozvíjí i digitální kompetence. Oproti vlastně té vyučovací lekci, kterou jsem ukazovala předtím, která jako dostane žáky z lavic, tak je pravda, že tato je trošku k lavicím připoutá ještě těmi videí, ale zase jsme se snažili druhostupňové žáky podpořit. Inspirací nám byl vlastně kinoautomat a nějaká volba tedy děje, i když v provedení samozřejmě ve finále je daleko složitější. A tady v té lekci je opět nějaká evokace, a potom vlastně žáci pracují s jednak jim puštěno to video, kde mají, když jsou uvedeni do nějaké situace, je tam prezentováno několik názorů, oni mají vlastně se rozhodnout, komu z těch lidí s různým názorem vyhoví, a nebo jestli se zjistí třeba více informací o tom a pracují s metodou skládankového učení. Takže je tam opět nějaká práce, tedy, nebo ne opět, ale je tam práce s textem ve skupinách, kdy žáci vlastně buď to dostanou tedy články, jsou to reálné články, které jsou tedy zkrácené, trošičku upravené, ale vždycky jsou tam zdroje, takže případně můžete použít ty dlouhé články z příkladů z Česka, z různých koutů nebo ze zahraničí, na kterých vlastně žáci tedy zjišťují, jaké jsou různé přístupy k udržitelným městům, jaká jsou jaké různé druhy opatření jsou možné, a sdílí vlastně svoje nebo ty informace z těch článků v rámci skupin, takže je tam ten rozměr učení se navzájem. A v této části je opravdu učitel jenom takovým průvodcem, který má tedy všechno připravené. Je pravda, že to video zastává trošičku roli jako frontální výuky, ale potom ta velké gro je tedy samostatná práce žáků. A pokud by, protože toto vlastně tu lekci jsme několikrát pilotovali na školách, a pro některé třídní kolektivy je to třeba velmi náročné, především pokud nejsou zvyklí pracovat ve skupinách, tak je tam i druhá verze, kdy je tam k dispozici prezentace a vlastně ty příklady toho, co je v těch článcích, jsou jim jako prezentovány formou prezentace s doprovodnými otázkami. Takže tam opět je nějaká diskuze mezi učitelem tedy a těmi žáky, protože on se jich vlastně pořád jakoby ptá.
co v té prezentaci je, co se liší a jak by něco vysvětlili a podobně. A výsledkem je opět nějaký rozměr jako vlastního přispění nebo návrhu na řešení toho problému. Takže mají vlastně vypracovat plán pro splnění mise. Oni v tom videu, ti hrdinové, jsem to jako nezmínila, ale tam vlastně jsou dva hrdinové, kteří tedy se dostanou do imaginárního města a mají řešit problém smogu a velké jako zácpy ve městech a nespokojenosti těch lidí. Samozřejmě a žáci mají vypracovat tedy plán, jak ulehčit tedy ten život těm obyvatelům. A samozřejmě je tam jako velká řada zjednodušení. A je vždycky potom i v té předchozí lekci jako na vyučujícím, jak se k tomu postaví právě tím, že jsou to jako komplexní, složitá témata, tak i když jsou to 90-minutové hodiny třeba nebo ty 45-minutové, tak je samozřejmě velmi obtížné to jako během 45 minut otevřít, projít a zase zavřít, ale určitě se tam najdou jako návaznosti na další hodiny a další témata. My jsme v rámci těch projektů vždycky vytvořili více lekcí, které se dají určitým způsobem propojit a navazují na sebe. Dá se to krásně zakomponovat do několika témat, jako je obyvatelstvo, vlastně asi hospodářství, udržitelnost, věřím, že vás napadá mnoho dalších. A poté vlastně žáci prezentují své plány, které vytvořili tady v lavicích a nějak ho porovnávají s tím plánem ve videu, který je opět, říkáme to, nějaký jako jeden směr. Rozumím, to není žádné jako dogma, i když to cílí ty materiály na postoje a hodnoty, snažíme se, myslím si, že všechny jako organizace vytvářet to tak, aby tam byl vždy prostor pro jako diskuzi nad těmi odlišnými názory a zároveň, aby byť je to z toho asi jako patrné, řekněme, že udržitelnost je dobrá, tak spíš na tu diskuzi nad tím, co je udržitelnost a proč by vlastně měl jako být důležité se o tom bavit. Tady máme hodnocení i jednoho z učitelů, který nám to pilotoval, ten tady zmiňuje vlastně právě to učení se navzájem, a kdy poučují tedy ostatní ve skupině o jeho obsahu a přijde mu to efektivnější, než kdyby se každý žák vlastně učil něco, četl to sám. A určitě všechny tyhle ty lekce obecně rozvíjí nějakou komunikační dovednost, nutnost formulovat vlastní názor, informace z textu a podobně. K téhleté druhé lekci jsme vytvořili i tematické materiály pro učitele, protože je nám jasné, že a myslím si, že to je právě, nebo je to zmiňováno učiteli opět jako nějaká bariéra, jak třeba začít s tématem, kterým si nejsou jisti, a kdy se třeba mohou bát toho, že se žák zeptá na něco, co učitel, řekněme, neví, nebo tam dojde k různé výměně názoru a podobně. Vytvořili jsme zkrátka i tematické materiály pro učitele s nějakým rozšířením těch témat, aby buď to byly připraveni na nejčastější otázky, které mohou zaznít, nebo aby získali další prostě zdroje, něco, co jim pomůže. Samozřejmě mnozí učitelé toto nepotřebují, někdo je za to rád, to určitě záleží na každém a záleží samozřejmě na tom tématu. A teď už příběhy z konkrétních škol, které je pravda, že s námi tedy spolupracují v rámci projektu Světová škola, kdy vlastně žáci, učitelé si vytvoří školní tým a pracují na jednom tématu celý rok, zakomponovávají právě to téma do výuky pomocí různých lekcí, které vytvářejí sami nebo používají dostupné. A vlastně to téma je provází jak ve výuce, tak ale vždycky je součástí toho projektu uspořádání vlastní akce pro veřejnost, kdy vlastně je to takový element toho, kdy žáci sami musí jednak prezentovat něco veřejnosti a jednak si třeba získávat informace od dalších spoluobčanů nebo kontaktovat starostu, další místní organizace a vlastně to má přesah i do jako soukromých životů nejenom těch dětí, ale i rodičů. A tady je jeden příklad, jsou to vlastně příběhy
tedy z dvou vybraných škol. Vybrala jsem schválně základní školy, aby to bylo blízké vašemu, vaší praxi. A toto jsou rozhovory se studenty, se třemi vybranými, kdy vlastně oni na své škole se věnovali celý rok tématu fair trade, což je nějaký spravedlivý obchod, dovoz vlastně těch klasických komodit, jako je kakao, banán, káva, právě z těch zemích označovaných jako tedy rozvojových nebo zemích globálního jihu k nám. A fair trade je tedy nějaká cesta, jak se snažit adekvátně zhodnotit jejich mzdu těch pracovníků, protože samozřejmě během od produkce, od vypěstování až na nástůl jako dochází k velké řadě nerovností, kdy zaplaceno dostávají především vlastně ti, co převáží ty dané komodity, nebo ti, co je prodávají potom u nás. A vlastně tomuto tématu se tedy věnovali celý rok a i ta jejich motivace těch žáků byla různá. Tady vidíte, že jednu slečnu, ta se o tom chtěla dozvědět zkrátka více, druhou slečnu lákal význam slova fair, což je něco, co je tedy rovnocenné, férové, a další, že často řeší svoje věci, školu, svoje jako individuální problémy, na co budou večer koukat, ale že by se měli zaměřit i na to, jak žijí ostatní lidé a jak jim můžeme pomoci. Popisují tu svoji cestu, kdy začátek pro ně byl chaotický, museli si jako samozřejmě ujasnit mnoho termínů, ale vlastně donutilo je to chodit tedy mimo školu i do těch obchůdků, které měli v rámci tedy Šumperka, to vypadá, a komunikovat s místními. Takže rozvíjeli svoje komunikační vědnosti samozřejmě a vůbec nějaký jako stres z toho vystoupit si mimo svou komfortní zónu. A vlastně zároveň zjistili, že ta aktivita může mít dopad i na mladší spolužáky, rodinu, vedení školy, města, takže si sami připravili projektový den a předávali ty informace dál. Slouží to i k nějakému generačnímu, řekněme, setkávání, učení se navzájem. Zase věřím, že v rámci jako projektové výuky různých dnů školních řada z vás něco podobného určitě dělá, jenom se to opět třeba nespojí s tím, že to může být jako součástí tady něčeho většího tematicky. A vlastně, co je asi důležité, proč jsem si tenhle příklad vybrala, je, že ti studenti si uvědomili, že i malá skupinka lidí může mít jako velký pozitivní vliv na změnu na té lokální úrovni. Otázka si, jestli na té globální, ale samozřejmě oni věří, že jako mohou tímto způsobem nějak změnit svět k lepšímu, což věřím, že pro mladou generaci je a bude jako aktuálním tíživým tématem. A tady slečna rozvíjí i to, že vlastně se začátku bála natáčet videa, ale už se nebojí mluvit před kamerou a vlastně posílilo jí to tedy v nějaké kompetenci. Druhý příklad je ze základní školy Fričovice, kdy tady to je rozhovor především s paní učitelkou, kdy si opět děti samozřejmě vybrali sami téma, a berou to už jako běžnou součást výuky. Nutno říct, že tohle jsou školy, které už jsou v tom projektu zapojené několik let, ale samozřejmě máme školy, nebo každá škola musí někdy začít a určitě se tohle to dá dělat i jako mimo ten projekt světové školy. Je pravda, že tady je vždycky potřeba podpora vedení, podpora dalších kolegů metodického pedagogického sboru, tak, aby třeba i ta průřezovost byla jako možná v rámci té výuky. Každopádně tady se zaměřovali tedy na udržitelnou módu, fast fashion, tedy slow fashion, a udělali bazárek s oblečením, kdy samozřejmě zase se podívali jakoby k sobě, co mají doma, přinesli svoje vlastní oblečení, zapojili do toho tedy i rodinu. A tohle paní učitelky tedy ten program Světová škola, potažmo globální vzdělávání, nabízí témata překračující ty školní osnovy, kdy se děti dozví něco navíc, a vlastně zmiňuje tady, že se dozví, že nás obklopuje svět, k němuž nemáme mít toho stejný. A tady paní učitelka zmiňuje i nějaký vývoj jako z poměrně problémové třídy, třeba směrem k třídě, která si sama jako najde nějaké téma a jde si za tím, a když je tam vidět ten zápal a snaha
nebo ta motivace, takže vlastně i ta, řekněme, problémová třída dokáže jako pracovat. A že ta škola není jenom o známkách, což vlastně je zase další z principu toho globálního vzdělávání. A tady vlastně je rozměr i toho, že i rodiče mají samozřejmě jako potom asi logicky radost a že díky tomu otvírání globálních témat ve škole se potom ti žáci jako neztratí ve světě a že vlastně jim to sundalo nějaké klapky, třeba které měly na očích, rozšířilo jako další obzory mimo ta klasická tedy témata školní. Je to hodně o tom přístupu a tady zmiňují, že i to zapojení zasahuje a posouvá i obyvatele samotné obce, například u toho, že si v jednom roce toho projektu vlastně vybrali téma rasismus a pozvali si tedy do Fričovic muslimské ženy, které byly zahalené a vlastně tím jako rozproudili debatu na úrovni obce, který tedy tady podle paní učitelky měl jako dobrý konec. Ale určitě je to cesta, jak škola vlastně otvírá témata i širší veřejnosti v tom daném okolí. Ještě k několika příkladům. Často třeba je výstupem to, že si škola udělá, nebo žáci, buď to nějaké hmyzí domečky, je to hodně jako environmentálně zaměřené, nebo sběr dešťové vody, nebo řeší třeba nakládání právě s energiemi, kdy sami žáci zjišťují, jak na tom vlastně ta škola s energiemi je, jak je na tom s sídlem, z čeho paní kuchařky vaří, kolik se toho třeba jako vychodí, nebo jak to vlastně vůbec funguje. Takže těch témat je právě díky tomu globálnu a celá řada. A i těch materiálů je celá řada. Tady jenom ještě souhrn důvodů, proč se tedy učitelé, proč považují učitelé, čeští učitelé, vy někteří, za důležité věnovat se globálnímu vzdělávání. Je to sbíráno v rámci jednoho z webinářů a podobný jako tento. Byť to tedy nebyl webinář, byl to seminář, takže tam byla ta aktivní účast vlastně těch účastníků. Ale určitě ten rozvoj, odpovědnost, to, že je to cílené na žáky, na jejich podporu, aktivizaci, věnuje se nebo reflektuje nějaké problémy ve společnosti, vůbec téma společnosti. To jsou hlavní důvody, vlastně proč to globální vzdělávání má své místo v rámci výuky. A já jsem na začátku nezmínila, že to je celoživotní proces. Samozřejmě se to netýká jenom školy, ale týká se to každého z nás. Asi tyto jako hodnoty a postoje nějakým způsobem asi minimálně se nad nimi, jako řekněme, zamýšlet. Určitě je tam prostor i pro jako otvírání témat ve veřejném prostoru nebo se například se seniory. Tady jenom, kdo tedy působí na poli globálního vzdělávání. Jak jsem zmiňovala, ADRA, to je organizace, od které jste viděli ty materiály. Potom Varianty, což je vzdělávací program Člověka v tísni. Věřím, že Člověka v tísni mnoho z vás zná. Například skrz i projekt Jeden svět na školách, což je promítání těch dokumentárních filmů. A Varianty vlastně se věnují stejně jako my, tedy tvorbě metodických materiálů nebo i velké řadě workshopů na různá témata. ARPOK je olomoucká organizace, takže pro ty, kteří třeba nejsou úplně pražští, protože Varianty i ADRA my působíme v Praze, tak ARPOK je olomoucká organizace. Není to humanitární ani rozvojová organizace, ale vyložení cílí na to globální vzdělávání. Zase mají velkou řadu příruček, dělají konference jak pro žáky, tak pro učitele. Tak v Brně jsou Na zemi, kteří se věnují opět hodně kritickému myšlení a dalším tématům. Všechny tyto organizace jsou sdružené ve Fóru pro rozvojovou spolupráci. A zmínila jsem tady i Fairtrade, a to hlavně z toho důvodu, že tady jeden příklad byl věnovaný Fairtradeu, takže kdyby vás to zajímalo, tak je tady celá organizace, která se vlastně zabývá i vzdělávacími materiály právě na tato témata. A takovou schlukující stránkou webovou je globální rozvojové vzdělávání, kde vlastně najdete jak všechny organizace, tak všechny materiály, které vznikly během posledních možná 10 let
Každý rok je aktualizujeme vždycky na konci roku nebo v lednu, v únoru. Budou tam určitě dostupné i ty publikace, ze kterých jsem dneska čerpala. A věřím, že pokud chcete další inspiraci, třeba to ještě už to znáte, ale nevěděli jste třeba o nějaké další organizaci, tak doufám, že vám toto pomůže. Jsou tam i příručky, které jako více rozvíjejí to téma globálního vzdělávání a vysvětlují ho. Není to jenom o těch konkrétních příkladech do výuky. A tady jsou ještě použité zdroje a to je vlastně z mojí strany vše. Máme 19.51, takže máme posledních 10 minut tedy zhruba na vaše dotazy. Já tady uvádím v případě dotazů tedy svoje dvě adresy, kdy vyjde ta příručka, o které jsem mluvila. Pokud myslíte tu pro první stupeň, tak ta už je vlastně teď skoro finalizovaná, bude na konci ledna určitě na těch stránkách na stránkách našeho oddělení a nebo na tom globálním rozvojovém vzdělávání a pro druhý stupeň. Ta už je vlastně ten webový portál Země k světu, je to www.zeměksvetu.cz, já vám to tady asi napíšu. A ten je tedy taky už finální, ale musím říct, že tam ještě teď dohráváme poslední úpravy těch materiálů, takže doporučuji taky na konci ledna případně si jako stáhnout aktualizaci. Nemění se to už obsahově, ale třeba se tam někdy stane, že nám ulítne někde nějaké slovo a podobně, takže to ještě jako finalizujeme. Ale obojí bude určitě na konci ledna. A myslím si, že když půjdete na ty stránky globální rozvojové vzdělávání.cz, tak tam budou hned na prvních stránkách. Je tam i nová metodická příručka právě ARPOKu. Těch materiálů je jako velká řada. Buď to na to můžete jít tematicky, jsou i příručky, které se věnují čistě jednomu tématu. Je tam několik lekcí, je tam i právě ten doprovodný materiál pro vyučujícího, aby tedy získal třeba jistotu v tom tématu, ve kterém si není jistý. A nebo jsou další, na těch webových stránkách nebo v těch příručkách potom se doklikáte jako k řadě dalších webových stránek, které nejsou přímo metodické, řekněme, ale jsou to nějaké doprovodné nástroje, které třeba jako otvírají další témata, nebo jsou dobré do výuky, kde si žáci mohou třeba sami něco naklikat a podobně. Je to vždycky u těch zdrojů většinou uvedené. Případně mě ještě napadá potom, byť ty naše stránky na Andře nejsou úplně přehledné, tak je tam možnost přihlásit se i k webináři. My máme, jak jsem říkala, i materiály pro střední školy, pro mateřinky, pro mateřské školy. Je to jako opět velké téma a myslím si, že i pro ty prvostupňové, tak třeba pro první, druhou třídu můžete použít ty materiály z mateřských škol, kde se vždycky pracuje s příběhem nějakého zvířátka, které vlastně prožívá nějaký problém. Myslím si, že třeba pro první třídu je to ještě pořád jako vhodné, že by to nemuselo být úplně dětské. Já jsem moc ráda, že tady někdo zná ARPOK a že už s ním spolupracovali. Vlastně na tom projektu Světová škola, to jsem možná neřekla, teda určitě jsem to neřekla, doplním, spolupracujeme právě s ARPOKem a s variantami a vlastně už je tam více než 100 škol v Česku a snažíme se je právě podporovat v tom, aby snažíme se komunikovat, řekněme, i s řediteli a nějak jako to téma otvírat i tím směrem vyšším, aby měli podporu nějakým způsobem. Jinak je tady, jak jsem říkala, i celá řada jako workshopů, která, nebo i webinářů vlastně k těm specifickým metodikám. ARPOK vím, že dělal vlastně, oni mám pocit, každý rok možná vytváří nějakou metodickou příručku a vždycky na podzim vytváří i webináře právě k těm materiálům, aby je představili a aby pomohli učitelům nějak to jako uchopit a zapracovat. Jinak možná ještě poslední věc, ale už věřím, že těch informací je asi hodně. Určitě existuje i týden globálního vzdělávání, což je, bývá to třetí týden v listopadu, kdy opět je vlastně nějaká činnost našich organizací jako směřována k propagaci právě těch všech témat nebo vůbec toho jako přístupu naší práce
směrem ke školám, takže to je takový týden, kde se jako združuje nebo zhlukuje mnoho akcí v listopadu. Mhm. Světové dějiny lidstva, určitě. To taky doporučuji a to je vlastně ten případ toho, že ten přístup třeba k dějepisu jde trošičku jinak. Tak jsem ráda, že se světové dějiny lidstva dostaly do světa. My jsme na tom malenkou měrou jako ADRA přispěli, ale samozřejmě velká část patří ARPOKu. Je to v rámci mezinárodního projektu napříč teda Evropou. Tak jo, já vám moc krát děkuju za pozornost a za vaši aktivitu v chatu. Je to fajn, aspoň touhle formou, když už vás nevidím. A přeju vám mnoho úspěchů tedy ve vašich dráhách a doufám, že se vám témata a principy globálního vzdělávání teď budou snáže aplikovat do výuky a přeju vám mnoho hezkých chvil s vašimi žáky, motivujících i pro vás samotné. Hezký večer. Děkuju.